Vážení diváci, opravdu mě dneska nenapadlo, jak udělat úvod. A jak se říká, že je uklidňující koukat na záběry koťátek, tak jsem sehnal něco podobného. A teď už začne Express. Vítězem všech tří veřejných zakázek dopravního podniku hlavního města Prahy na nákup nových naftových městských autobusů typu Standard, Standard Plus a Kloubový se stala společnost Iveco. A to s 12-metrovými a 18-metrovými vozidly Iveco Streetway, které dopravní podnik objednal v počtu 100, respektive 143 kusů, a vozidlem Iveco Crossway LE 14,5 metru, jehož objednávka čítá 10 kusů. Celkový maximální objem všech tří vysoutěžených zakázek činí přes 1,5 miliardy korun, přičemž předpokládaná hodnota činila v součtu 1,8 miliardy korun. Pokud by dopravní podnik odebral všechna vozidla dle rámcových smluv, ušetřil by až 223 milionů korun oproti předpokládané ceně. Nám ovšem už nezbývá nic jiného, než si opět poplakat nad tím, v jakém hrozně ošklivém nátěru ty autobusy přijdou. Také 4 měsíce od tragické nehody lanovky na Ještěd bylo podepsáno memorandum o její obnově. České dráhy se v něm dohodly s Libereckým krajem, městem Liberec a společností TMR Ještěd na spolupráci při hledání nejefektivnější cesty k obnově této lanovky. Aktuálně jsou připravovány 3 možnosti realizace. První možnost je oprava původní lanovky s doplněním bezpečnostních prvků, druhá je pak stavba nové lanovky ve stejné stopě. Nejzajímavější je ale 3. možnost, v rámci které by lanovka měla začínat už v Horním Hánichově u konečné tramvají. Oproti dřívějším myšlenkám na přiblížení tramvaje k lanovce by se tedy lanovka přiblížila k tramvaji. V případě rekonstrukce je odhadovaná doba realizace 3 až 4 roky a při stavbě nové lanovky 4 až 5 let. V předchozích expresech několikrát zmíněná rekonstrukce stanice Florence minulém týdnu začala. Dopravní podnik vymění stropní desky této stanice, které jsou i díky povodním v roce 2002 ve špatném stavu. Dále bude kompletně vyměněna izolační vrstva až do hloubky 2 metrů, zmodernizován vestibul stanice, podchody, technické zázemí, informační systém, sdělovací zařízení a osvětlení stanice. Cestující směřující na autobusové nádraží Florence budou moci využít nové eskalátory. První výluka metra čeká cestující o víkendu 21. a 22. května. Celá rozsáhlá rekonstrukce potrvá do roku 2026. Společnost RegioJet zahájila prodej jízdenek na noční vlaky do chorvatské Rijeky a Splitu. Tyto vlaky budou přepravovat cestující od 3. června do 26. září. O prázdninách pojedou každý den, ve zbylých měsících 3x týdně. Nově pro nástup a výstup zastaví vlaky ve Žďáru nad Sázavou a Havlíčkově Brodě. Další změnou je zrušení zastavování v Maďarsku a navýšení kapacity tichých vozů. Plzeňský kraj zveřejnil jména uchazečů o provozování vlakových linek na Plzeňsku a Českém lese. V případě provozního celku Plzeňsko zadala rada kraje jednat především s dopravci Leo Express a Arriva vlaky, zatímco s ČD kvůli finanční nevýhodnosti jednání pouze doporučuje. U souboru Český les zadala rada jednat s Arrivou a Českými dráhami. Již dříve přitom České dráhy přišly o provoz vlaků v Pošumaví, které po nich přebere GV Train. Na 1. dubna je naplánována první letošní integrace dopravy do systému PIT. Ta se bude týkat oblasti Vlašimska a Posázaví, kde se můžeme těšit na 26 nových a 8 upravených autobusových linek. Vznikne například páteřní linka 406, která bude spojovat Prahu, Benešov, Vlašim, Čechtice a Pelhřimov, přičemž mezi Benešovem a Vlašimí bude jezdit každých 30 minut. Zajímavá je tato integrace i z hlediska tarifních přesahů. Jízdenky PIT totiž budou platit i v od Prahy více než 90 km vzdáleném Pelhřimově. A o rozšiřování PIDu do dalších krajů ještě jednou. 1. dubna rovněž dojde sice k menším, ale přesto výrazným změnám severozápadním směrem od Prahy, kde budou zaintegrovány linky přesahující do sousedního Ústeckého kraje. V řadě případů půjde prakticky o propojení stávající linky PIT a DUK, které doposud končily na hranicích obou krajů. Takto vznikne třeba i nová linka 650, která bude jezdit ze Slaného do Loun. Pomalu začíná jaro a to znamená, že se rozjíždí stavební sezóna. Kterých úseků v pražské dopravě se to tedy týká? 12. března skončí havarijní oprava trati v Radlické ulici, která vrátí linku 7 na Radlickou, avšak stále s vynecháním zastávky na Knížecí. Ta samá událost obnoví linku 4 ve výlukové trase Barandov-Smíchov odpoledne až na Knížecí, s čímž souvisí, že stále trvá i výluka na Rašínově nábřeží. Změna proběhla v Komořanské ulici, kde objízdná trasa Břežanským údolím neunesla zatížení především kamionu nerespektujících váhové omezení a musela být uzavřena. Linka X165 je tedy zrušena.
21. března začne pravidelná revize lanové dráhy, která potrvá do 8. dubna. A nejdůležitější zpráva na závěr. Z důvodu nekázně řidičů aut u čerpací stanice musela být zrušena obsluha zastávky Ústřední. A na závěr vyslyším žádost jednoho našeho vzrůstem nevýrazného člena, který si už několik expresů přeje, abychom zmínili dodávky nových regiopanterů do jeho českého kraje. Tím jsem si to splnil, zmínil jsem je a na vás ostatní se budu těšit u dalšího expresu.